Jdeme už, jdeme. Pojďte ven, pojďte. Vibore, jdi si. To je ono, Vibore. Pojvače. Jdi do mě. Znovu nejde do toho. Dobře. Vači. Počkej, klasický rostl. Pojďte mu, ale pojďte ještě, doražte ho. Dobře, Míšo. Vali, vole, na to pojďtej. Umarí si přední. Pojď mi, šáni si. Nevadí, pojďte. Hraje! Vojto. Nevadí, dobře, pojď. Přikryj to! Honzo! Pojď nahoru! Honze Míro, výborné! Dobře, Peťo. Já se posunou trošku, nezalizejte. Pěvka, podívej. Dobře. Proti vlánu! Dej si na jistotu. Dobře, Vojto. Jdeme do kombinace s tím Petrem. Znovu kombinaci, do pohybu, pojďte, kluci. Hrajte! Enco, vole!
Ven co tak hraj, ne? Pojďte, dej, šajni si! Už si dej! Tamás! Ty vole, hoši! Ještě Milane! Chris! Aj, aj, aj! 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 Aj,
Oj, to nemá, to nemá! Nemo jíst! Já mu to zastavujete, Libor? Za ním, dokoň to! Pojď tam, Pepo, pojď! Dobře, Miro! Ne, pojď těsně! Tak pískaj, ne, kurva! Ach ty vole, tak to je jak borč. Ticho, Venco, pojďte hrát, pojďte, dobrý to je. Dobře, pojď, Venco, pojď pro to. Pro sebe. Sám. Ruka! Oši! Dobře, Petko. Teď! Zára. Hrajte s ním! Druhá! Zastaň mi to, Miro! Pepka zůstaň, jo, tam je jedinej. Musíš udát, Pepka, výborně. Proč se jenom vysmrká něco na ty hadr? Dobře, jsme daleko! Teď možná dej! A na druhou! Ne, teď! Proti! Otoč, Petře! Tak jsem to počítal.
se miru! Dobrý balón! Pojďte tam! Že hrajeme ale trošku! Skočí, skočí! Pojďte Miro! Přijdeš to! Tlač to! Tlač to! Dobrá, dobrá! Chris začal hrát, ale ještě tím, jak se dočílil. Tady. Ty jo, teď nebylo. Peru! Toky! Pojď za něj, Libore! Dobře, je vidí. Ježi, musí se jít několik děti let. Ty vole. Můžeš mi to dát, dobře, to je dobrý balón, dobrý balón. Bez faulu, Venco! Dobrý balón. Ne, nevíš, že otáčí do finále, zločí ho ruka. Ještě hraj! Hraj! Druhá po, tady Míra! Čali mi ho! Dej tam dole! Dej to tam, Miki! Dobrý bol. Za Miki! No. Hej! S Kánovým rukama vůbec další, co bys tam chtěl, jo? Sprdu. Dobře, pojď Miro! Pojďte s ním hrát, ale! Ty vole, hraj Jury, kam jdeš tu? Stůj jenom, stůj! Ty vole, hele. Dobře, Pavko! Dobře, Šimo! A puští to v té bráně, vole. Pojďte! Za dva nepískne, pojď. Za dva nepadí. Myslím, že potom Bára jenom měl asi představovat. Víš, co říkají rozhodčí zkušený? Víš, proč je vylučujou? Vpinu! Víš, co ti řeknou zkušený rozhodčí? Víš, proč je vylučujou? Ale ne! Víš, proč je vylučujou? Dobře, Pavle! Dobře! Skoutal se. Dobře, Mirá! První! Dobře, jdem ono uklid. Pojďte tlak, pojď to, vem to, ber to. To ne, vole, to ještě on začal hrůzat. Mimo, pojď Mirno, pojď! Mirno, firu, nebo fej! Připraši to! Jenom ho Dobře, Kamile! Hraj! Dobrý. Slyšíš, Libore? Pavle, tančo! Dobře, tak. Ty vole! Ty vole, škoda. Proč to furt nejde? Hele.
Dobře, Peťo, kontroluj to! Kontroluj!